Doufám, že jsem dělala dobře. Odestala jsem se Simonovi, že by mě opravdu miloval. Co když je pravda všechno, co mi řekl? Karličko, ty si myslíš, že jsem se asi zbláznil. Ale už dlouho jsem na tebe čekal. Jen jsem si chtěl být jistý. Díky Bohu, teď už si jistý jsem. Čekal jsi na mě, ale to nechápu. Jasně, lásko. Už jako malý kluk jsem vždycky snil o tom, že budu milovat dokonalou ženu. A jak jsem ti před chvílí řekl, už znám tvář téhle ženy. Je to tvoje tvář, lásko. Já psal jsem té ženě zamilované dopisy a kupoval jsem jí dárky a všechno to je tady. Dokonce jsem koupil i zásobní prstýnek. Ale Simone, to tedy znamená, že... To znamená, že ty napsané dopisy, že všechny ty dárky a ten zásobní prstýnek patří tobě. Protože ty jsi ta, o které jsem snil. Ty jsi žena, kterou jsem miloval a kterou budu navždy milovat. Jako v pohádce o popelce. Když mi ten prstýnek padne, jsem dokonalá žena. No, možná ještě uvidíme. To tedy znamená, že jsi muž mého života.